Dneška diváci, hlásí se pravidelná určinská střela s Barborou Langovou. Jako každý den tu pro vás mám nové zprávy o boji s covidem. Z televizní obrazovky hovořím k vám, moji milí. Buďte na pozoru, že viróza covidová u nás stále sílí. Ve dne i v noci, v pondělí i ve středu jsme pro vás stále v terénu. Vysíláme rychlé zprávičky, jak s nákazou bojují lékaři a zdravotní sestřičky. A volám sestru Aničku, co s covidem bojuje s úsměvem na líčku. Tož zdraví město Holomouc! Sestřiček máme málo a nemocné je zas moc. V nemocnici stále hodně testujeme a nakažené covidem přijímáme. S doktorama léčíme a o ně se intenzivně staráme. Tož je to pěkná dřina, naša jípka je už úplně plná. Ešlej noc, anebo ráno, je o ně vždycky postaráno. A už je zas deň a už je zas noc. Voláme medike na pomoc. Dechací přístroje jdou s náma do boje. Neoblíkáme si jenom sesterský kroje. Respirátorama se chráníme a v ochranných oblekách se pěkně potíme. Velký úsměv pak máme na rto, kdy zdravý pacient opouští našeho parto. Děkuji sestřičce za její informace a dobrých zpráv, ať je vždy jen více. Teď rozhovor nám poskytne pan hasič z obce Rokytné. Doba si žádá, vláda chce, abychom se starali hlavně o naše důchodce. Proto bydlím s nimi v domově, před nákazou je i sebe, chráním, jak jen to jde. Vařím čaj. I krájím chleba. Zkrátka, pomáhám tam, kde je třeba. Fyzičku a velké svaly mají, také kluci z armády nám pomáhají. A co všechno zažili? Vojína z Děčína jsme se zeptali. Teď právě na hranicích kontrolují pendlery, základné testy mají potvrzený. Voják nikdy nepovolí, voják je vždy připraven k boji. Nezná hlad a nezná zimu, je vždy připraven k činu. Když je mír a všude klidu, zajišťuje pomoc našemu lidu. Houževnatost tu já mám. V hangárech ochranné obleky lékařům nachystám. Děkujeme za pozbudivá slova. Ozveme se brzy znova. Poslední zastávku tu máme a do prodejny potravin zavítáme. Právě má paní Zenička pauzičku a tak se nám bude věnovat chviličku. Halo, halo, nemáme do Ostravy signálu málo? Svačinku si rychle dám a povím vám, jak se na mé pracovní směje mám. Posouvám jídlo na páse, razím a značím na kase. Prodávám mléko, maso, rybičky, obsluhují všechny lidičky. Penízky beru kartou jen, tak nebude virus přinášen. Na rukou mám vždy rukavice, mám před sebou štít a bojuji jak v klecilovice. A dělejte rozestupy, když je vás více. Otřu skvěle dezinfekcí pás, a může přijít další zas.
Tak jsme v době covidové navštívili lidičky pracovité různých profesí. A proč jsme zvolili právě je? Protože se dostali do první linie a měli velkou odvahu a neutekli dozadu. Za to velké díky všem. A co nás čeká příště? To už bude reportáž, jak se v Česku očkujem. Děkuji vám za pozornost a přeji vakcín pro všechny dost. Nakonec si zaspívejme, pozbuďme se a do smíchu se dejme. Tady je Očer, super primář. A ten, co jezdí pro lidi, je záchranář. A tady sestra, lékař, chirurg. Ten, když je potřeba, tak operuje lidi hned. Ta píchá injekce, ta chystá infuze. Ta čistí police, ta stoly lavice. Ten umí to a ten za tohle. A všichni naši zemi pomáhají moc. A tu je vojín, hasič, strážník. Já hlídám ovece a mám rád všude pořádek. A taky vědec, mudrc, chemik. Já zkoumám vir a hledám vhodnou vakcínu. Já vařím obědy, já peču perníčky. Já maso prodávám, já učím dětičky. Ten umí to a ten zas tohle. A všichni pro jistotu testují se moc. My všichni budem na tom lépe, my zvládem nařízení společně dodržovat. Čisté ruce vždycky máme, tak budou všichni zdraví a vir už tu nebude. I cesty k babičce, do lesu na hory, do kin i na bazén, do zoo zahrady. Škrtů zvládne zůstat doma, tak budem všichni zase běhat pro radost. Jdou na oběd, na zámek, na výlet, na fotbal a párek z letadla vidět svět. Každý se očkuje, naději nestrácí, ve firmách se testuje a vir se vytrácí. A vakcín dost a dost pro staré, pro děti, zas ať jsme v bezpečí, budoucnost pro děti. Když budem společně o zdraví bojovat, a hlavně budeme potřebným pomáhat, tak to všichni dobře zvládnem a celý svět se bude zase usmívat. Thank you.